Dobrý večer, já vás vítám u druhého letošního severského literárního salonu online a vítám tady překladatelku z dánštiny Ladu Halounovou. Ahoj, Lado. Všechny zdravím, dobrý večer, ahoj, děkuji za A pozvání. my si dnes budeme povídat o tvém jednom z nejnovějších překladů, o překladu kodaňské trilogie Dětství, mládí, závislost Tove Ditlevsen, dánské autorky. Ale kodaňská trilogie je vlastně nový název, k tomu se dostaneme. Ona žádnou kodaňskou trilogii nenapsala, ale vychází to teď prostě pod názvem kodaňská trilogie. Já na začátek ještě chci poděkovat našim partnerům, hlavnímu městu Praze, Ministerstvu kultury České republiky za podporu literárních akcí Skandinávského domu, překladatelům Severu, kteří podporují Severský literární salon online. A rád bych vám na začátek představil našeho dnešního hosta Ladu Halounovou, jak už jsem říkal, teda překladatelka z dánštiny, ale nejenom, je taky teatroložka a absolventka oboru divadelní věda a digitálního designu na univerzitě v Aarhusu v Dánsku. Překládá hojně dánskou literaturu, zejména teda současnou, možná ji znáte jako překladatelku bizarních literárních děl Kaspara Kolinga Nielsena, dánského provokatéra literárního, Larse Husuma, Anne Katrine Boman, to vlastně ti teď vyšly nedávno Modré tóny, druhá knížka od Anne Katrine Boman, no a Tove Ditlevsen. A věnuje se také propagaci české literatury v Dánsku, k tomu se možná dostaneme, knih Jáchyma Topola, Egona Hostovského nebo Václava Havla. Kromě literární práce v literárním světě Lada také pracuje pro organizaci Postbellum v rámci projektu Příběhy našich sousedů a v Dánsku potom s Jihodánskou univerzitou v Odense spolupracuje na projektu Topografie vzpomínek dánských židů zavlečených do Terezína, tak možná i na to dneska přijde řeč. Tak to bylo o Ladě a teď já předám ti slovo, Lado, a jestli bys nám představila stručně knihu Kodaňská trilogie, o co vlastně jde. Tak já děkuju za ten dlouhý úvod. Asi ke knize úplně takto dlouhý úvod, jako byl ke mně, dělat nebudu, protože doufám, že jsou všichni tu knihu buď to přečtou, nebo už ji třeba četli. Kdybych to měla tedy nějak shrnout, tak tato trilogie líčí tvrdý život básnické dívčí duše, kterou semele svět mužů a potom tedy i literární svět. Ona se narodila do chudé dělnické rodiny s literárním talentem, ale už od raného dětství jí bylo vštěpováno, že jakoby nemá šanci vlastně nějakým způsobem se dostat do světa kultury nebo do mužského světa a chtěla z tohohle toho rodinného kruhu, který takto jakoby vlastně určil tu dráhu jenom tím, že se má vyučit nějak, nebo spíš jako vystudovat, nebo vystudovat. Dokonce ji nechtěli původně dát třeba ani na druhý stupeň. To nakonec mohla dochodit, že se má nějak vyučit, jak být dobrá hospodyně a čekat na to, až si někdo vezme. S tím ona nesouhlasila. Takže začala pracovat v kancelářích různých, naučila se psát na stroji, zjistila, že jak se dostat do literárního světa je pouze přes možnost sňatku s o 36 let starším manželem, do něhož nikdo neví, jestli se zamilovala, ale samozřejmě do toho, co jí nabídla, a potom se teda už zamilovává do jiných mužů a tam začínají ty peripetie, které potom končí na drogách. To nebyly tedy drogy jako drogy tehdejší, to byly spíš těšící prostředky, které už samozřejmě dneska nejsou k dostání tak lehce jako v té době. A vlastně lavíruje mezi závislostí na těch drogách a závislostí na tom psaní. Ta závislost je jakoby ten nejdůležitější asi termín vůbec v tom, já to vysvětlím rovnou teďka, než se pak k tomu dostaneme, ukážu i jakoby to dánské vydání té závislosti, to je třetí díl té trilogie. Vidíte tam, že takhle padá to gift a gift znamená tedy jed. V tomto případě se to překládá jakoby závislost a to závislost na těch drogách, ale i závislost na tom psát. A give znamená být vdaná nebo ženatý. Takže to je jakoby hra s těma možnýma významama. Takže nakonec naštěstí ta závislost na tom psaní převáží tu závislost na těch drogách a spěje to k jakémusi happy endu, který tam na konci naštěstí je. Ale my asi víme, nebo vy, kteří už znáte autorku více, že happy endem její život nekončí a že vlastně sama odešla ze života pomocí prášku.
To, co Já jsem myslím, že dnes už na obálce se to asi čtenáři dozvěděli. Už na obálce. Vzhledem k tomu, že ta kniha je autofikce nebo autobiografie na hranici Tomu se tak ještě těch žánrů, k dostaneme. tomu se tak ještě dostaneme, tak vlastně to nekončí tou smrtí, že? Končí nějakou fází jeho života, které teda popsala ve třech prózách. Ještě doplním, že autorka se narodila roku 1917, zemřela, spáchala sebevraždu roku 76. Čili je to autorka klasická, dalo by se říct, v Dánsku byla čtená už za života, není to jakoby objevená po životě, ale v posledních letech nastal takový vitlefsenovský boom, že vlastně objevili jak Dánové, možná znovu objevili, tak hlavně se dostala do světa, začala se překládat, začala se neuvěřitelně vydávat po celém světě a číst, jak se to podařilo, jak si to vysvětluješ ty, že po 50 letech skoro po její smrti vlastně teď teprve nastává to, že svět objevil dánskou autorku Tove Ditlevsen. To máš velkou pravdu, ano. V Dánsku se teda Tove vždycky četla velice hojně, zvláště tedy ženskými čtenářkami. A měla bohužel takovou smůlu, že ta akademická kritika ji nikdy nebrala moc vážně. Ona chtěla být vždycky hlavně básnířka. Ale vlastně už jakoby když se probouzla ta její lirická duše, ta spisovatelská, tak ona četla tu starší literaturu, která byla prostě psaná tím klasickým stylem, tím koncovým rýmem, a někdo dokonce v nějaké kritice tvrdil, že to je láska, páska, ale takhle jednoduché to rozhodně není. Ale ona neměla jakoby šanci se dostat do okruhu těch jakoby modernistů básnických, jakými byl třeba Klaus Rifbjerg nebo její současník, asi jako vrstevník Halvdan Rasmussen. Takže těhletí jakoby nikdy nevzali a vlastně to vadí a vadilo do dneška třeba i na gymnáziích učitelům, že vlastně ten kánon je daný, že tam je Karen Blixenová, ale třeba Tove tam Tlefsen už nebyla. A ještě to vadilo právě třeba Olze Raum, což je spisovatelka, která by byla taky hodná překladu, do češtiny doufám, že se někdy dostane. A ona vydala vlastně tenhle ten poslední román nebo novelu té trilogie ke stému výročí narození autorky v roce 2017, ale už předtím vlastně ten gift vyšel ještě v jiným, to závislost v jiném vydání s takovou pěknou lepkou na převalu, to je takový jako asi typicky severský. A to jednou po letišti v Kastrupu šel náš kolega, překladatel americký, Michal Favala Goldman, který si chtěl koupit nějakou klasičku, koupil si právě ten gift, hrozně se zamiloval do toho románu, řekl si, že to je opravdu kniha, která by stála za překlad. Nabízel jí docela dlouho a nakonec naštěstí americké nakladatelství Penguin po ní sáhlo. Měli úplně perfektní nápad, že to vydají už jako s dříve vydanými anglickými překlady, které byly teda od jiné překladatelky, od Tiny Nunley. Ty vyšly až už v roce 85, ale neměly nějaký jako velký ohlas. A vlastně takřka přes noc se to stalo trhákem. Bylo to všude velice dobře recenzované v Guardianu, The New York Times dokonce knihu zařadil mezi 10 nejlepších překladových knih. Čímž to pádem potom se kniha rozletěla po celém světě. Stalo se až teprve v roce 2021 z toho takzvaná kodenská trilogie, protože, jak jsi říkal, jsou to tři jiné novely. První je Dětství, druhé Mládí, ty vyšly souborně pod názvem Časné jaro. To teda vyšlo taky v edici, ale to v roce 2015, taková pěkná kniha. V roce 67 a teďka k tomu tedy přilepili ten závěrečný díl a ono to samozřejmě slouží dohromady perfektně celý ten její život, takže se to dá číst jako autobiografie. Takže až vlastně s tímhletím se to dostalo i znova do Dánska a teďka tam vycházejí nové reedice i starších děl Tove Ditlevsen. Takže můžeme poděkovat pouze anglosaské literatuře za to, že v Dánsku a všude po světě žije znova. No. A taky onomu letištnímu knihkupectví, že měli zrovna a letištnímu knihkupectví, protože letištní knihkupectví je čo nebývají moc dobrá, ale tak to se trefili a jsou rádi, že to mohli zpropagovat Tove Ditlevsen. Když jsi říkala, že nebyla, že vlastně akademická sféra na ní tak trochu jako zlížila
Zora, že to není moc jako kvalitní literatura, nebo ne, ne ta, která by zapadala do těch škatulek, zejména teda dobového nějakého diskurzu. Jak to bylo, ty jsi vystudovala dánštinu, bavili jste se na škole o to vedit Lepsen, nebo si to jméno taky objevila vlastně až později? Taky si myslím, že bychom ji nějak jako moc, no ne, nepatřila samozřejmě k nějakým těm modernistům, kteří se hlavně probírají, takže je, no jako my jsme určitě se učili o ulici dětství, což je takový jakoby pandán tadyhle k tomu, to je jakoby jo, že to je vzpomínková literatura, to určitě, ale spíš já koukám taky na ty, na ty její básně a to se zas až do takové míry asi, no, neuznávalo. Ale třeba ta ulice dětství, která mimochodem vyšla aspoň slovensky v roce 1980, tak ta se probírá. Tak to je dobrý tip pro diváky a divačky. Mm. Se vám zalíbí to vedit Lepsen, tak ve slovenštině. Můžete slovensky. Překlad, pokud teda umíte dánsky, samozřejmě, tak si můžete, nebo anglicky, nebo nějaký jiný jazyk. No a když jsme se teda dozvěděli, jak se to vedit Lepsen dostala z Dánska do světa, jak se dostala k tobě tady ta kniha na překlad? Mm. Tak já jsem na tom byla asi podobně jako Goldman, že jsem zase chodila v Kodani po různých knihkupectvích oblíbených, mám tam jedno takové oblíbené u Kulaté věže a právě se na mě tak jako sympaticky dívala tady Thailand to vydání a říkala jsem si, to s tím bych chtěla mít něco dočinění. Potom se radím často s kolegy nebo se spisovateli v Dánsku, po čem bych měla sáhnout a právě mi říkal Lars Husum, že vychází znova reedice té závislosti, tak tu jsem si taky jednu koupila. A vlastně jsem to začala číst a dívat se na to ještě dřív, než vyšla ta koreňská trilogie. Tak když byla venku, tak samozřejmě to bylo daleko jednodušší potom se všemi těmi kritikami z New York Times a Guardianu a všech ostatních, tam to bylo opravdu jako poprask všude v tom anglosaském světě. A chtěla jsem to nabízet, teda jestli se to smí říkat nejdřív Argu, kde by to asi vyšlo, ale myslím, že jenom ten jeden díl, že oni bohužel jako neměli zrovna kapacitu vydávat všechny tři, tak mě radši odkázali, ať to zkusím někdy, kde vydají všechny tři, aby to právě vyšlo a to byl teda host naštěstí. No, i jsme se vlastně do začátku bavili, jestli to budeme vydávat jako postupně dohromady, ale řekli, že dohromady a vlastně jsme potom sáhli ve stejnou chvíli, kdy to jakoby začínalo teprve vycházet v tom světě. Jo, jako ona ta kniha dohromady zase tak obsáhla ani vlastně není, že to jsou tři krátké novely. Jsou to tři krátké novely, přesně tak. Dohromady 400 stran, ale docela takým jako písmem, které se čte rychle, nebo ty stránky nejsou zase tak husté, takže je to taková 400 stránková jednohubka možná. Jo, a ještě teda k tomu musím říct, že vlastně už jako kdysi dávno, třeba před 7 lety, když jsem byla na takovém překladatelském zámečku v Dánsku, což je takový krásný panství, teda spíš, tak tam měli časopis Divoká pšenice, což je vlastně časopis, do kterého začala Tove přispívat básněmi, tím vlastně jakoby vznikla ta její kariéra, že vydala jednu první báseň. A už tehdy jsem si říkala, jo, tady znám to, vedetla jsem, tady má toto, to bych jako se taky jednou chtěla zkusit. A no, takhle, to jsou takový ty jako body v tom životě, si myslím, že když člověk prostě řekne, že by to chtěl dělat, takže se to snad jednou no, podaří. Tak pojďme zpátky ke knize. Ten děj, respektive život protagonistky a zároveň autorky se odehrává na těch stránkách, na kterých píše mezi 30. a 70. lety v Dánsku. Můžeme tu knížku vnímat jako dokument o životě dánské společnosti nebo zaměřuje vyloženě na život autorky a postavy? Do jisté míry určitě to můžeme tam sledovat nějaké paralely. Z té historie, jakoby, spíš mi to přijde zajímavější jakoby, dívat se na tu historii samozřejmě v Dánsku ve srovnání s tou naší. Tam, ve chvíli, kdy Tove začne se vdávat a mít být závislá na těch drogách, tak už to samozřejmě spadá spíš do nějaké té kategorie jejich nějakých osobních témat životních. Ale v těch 40. letech třeba druhá světová válka, tak je tam docela dobře patrné, ona je samozřejmě mladička, je něco málo přes 20, ale je tam vidět, že vlastně jakoby skoro nevnímá, co ta válka je, že když se tam třeba i ostatní postavy s ním baví o Hitlerovi nebo o Mussolinem, tak si vůbec neuvědomují, jako co to je jako pomalu za hrozné diktátory. Třeba Hitler tam je jenom obraz na stěně, na který na ní jako drsně schlíží a že se ho bojí, ale že by tam měla jakoby nějaký větší vnímání vůči tomu, tak to úplně ne, no.
asi bych řekla. No. Mně přišlo, že vlastně celou dobu ona si žije v takové nějaké své bublině mezi tím psacím strojem a nějakými teda těmi vztahy a vlastně to Dánsko a svět a okolí se vždycky jako prosakuje. Samozřejmě je to tam jako patrné, ale spíš tak jako neprvoplánově, že prostě se člověk dozvídá samozřejmě o postavení ženy, o postavení spisovatelky, dozvídá se o dánské literární scéně, těch kontaktech mezi umělci, jakým způsobem to fungovalo, i taková nějaká ta ediční praxe, vydavatelská praxe, koho jste museli znát, aby vám něco vyšlo a tak podobně. Taky o potratech, že jo, je tam docela jako velká tak, část, no. Takže jakoby nějaké jako tady ty střípky z Dánska se skládají, ale vlastně to není to hlavní, to je něco, v čem ona jakoby žije a to k ní tak jako nějak přichází a občas se tam jako otiskne, ale rozhodně to není tak, jako no. Dobová kronika, nebo tak to ne, že jo. Dobová kritika to úplně není a právě, jak říkáš, všechny tyhle ty témata tam jsou jakoby okrajově a třeba když v těch salonech nějakých literárních, když to nazveme salonem, se baví ostatní o tom, že začíná druhá světová válka, tak ona prostě řeší to, jestli vydají knihu nebo ne a vlastně ta válka jí zase, to je ten problém pro ní, to je ta překážka teďka, že kvůli tomu jí možná nevyjde kniha, no, tak spíš takhle. Ona to nahlíží. A ještě k těm potratům, jak jsi říkal, tak to je docela zajímavé, že se vlastně díky tomu, jak ona o tom velice otevřeně píše, možná napomohlo uzákonění interrupce, že vlastně v roce 73 byla už povolená a ten poslední díl teda té konické trilogie, ta závislost, vyšla v roce 71, takže se říká, že to napomohlo i tomu, no. Takže v tomhle tom jako pomohla ty ženy emancipovat. Na druhou stranu je tam taky zajímavé, že ona potom jako autorka přispívala taky do takového časopisu Familie žurnál. To, o tom se teda dočtete i v perfektním kontextovém doslovu Heleny Březinové. Za ten děkuju. No, takhle i veřejně. A když teda Tove psala do těchto novin nebo časopisu, tak to bylo většinou čtenářkám, které se právě ptali na podobné problémy, které ona zažívá v té knize, jakože mají doma opilce nebo chtěli by se více emancipovat a doufají, že je prostě v tom podpoří, ale ona bohužel většinou jim odpovídá úplně to opačné, ať teda se nezlobí tolik na toho manžela, ať třeba jako se nehádají před dětmi, že ta rodina je na prvním místě, pokud jako manželovi vadí, že žena chodí příliš do zaměstnání, ať se vrátí vlastně do té domácnosti. Takže sice ona je emancipovaná v té literatuře své, ale potom těm ostatním ženám radí takto, že asi viděla sama, že ten čas v Dánsku na tu emancipaci ještě neuzrál. No. Tak už jsme řekli, že kniha se stává tady ze tří novel, pros, autofikčních či autobiografických. Jsou nějak od sebe odlišné? Je tam patrný nějaký jiný styl, byly psany trošku v jiné době? Je to třeba nějak jazykově jinak? Přistupovala si k tomu jinak jako překladatelka k těm jednotlivým částem? Úplně, že bych k tomu přistupovala jinak, ne. Ono to do sebe docela zapadá, ale musím říct, že ten první díl Dětství, že působí daleko liričtěji a poetičtěji, než potom ty další dva. Také tam je nejvíce básní, což samozřejmě to bylo to první, co vždycky Tove chtěla dělat. To mládí je takovým spojovníkem, který drží oba dva konce toho románu pohromadě. Kamarádka mi dokonce řekla, že ten díl přeskočila, já bych to nedoporučovala, protože to je opravdu to přemostění k tomu nejsilnějšímu závěrečnému dílu. Který teda kritika většina čtenářů upřednostňuje, že to je opravdu jakoby ta nejsilnější část a taky ta nejsurovější a tam ten jazyk, ne že by zhrubnul, ale je takový jakoby syrovější o něco. Ale za sebe teda bych řekla, že mně se vlastně nejvíc líbí to dětství a to utváření, vlastně to vyrůstání té poetické duše, čemu musí čelit. A takové to vymezování se. Takže kdybych já měla říct, co bych si vybrala, tak určitě to dětství. No. A máš osobně nějakou pasáž, kterou máš třeba nejraději, která tam nejvíc zapůsobila? Ty máš pro nás. Mám pasáž, která je pro mě, no ano, ukázku, která je pro mě jakoby nejsilnější, ale taky se to tak stalo, že většinou je i jako nejvíc čtená, že jsme se na tom shodli. A to je definice toho dětství, jak ho Tove vlastně pociťovala jako to dítě. A já teda vám to nepřečtu, ale protože už vznikla audiokniha, takže bych to nechala přečíst Dagmar Čárovou. Bude to teda asi trochu mobilový zvuk, ale zase o to je to načtení.
Dětství je dlouhé a úzké jako rakev a vlastními silami se ho nejde zbavit. Neustále tu zůstává a všichni ho vidí tak jasně jako zaječí pysk krásky Ludvigové. Má se tu s ním jako s kráskou Lily, která je tak šeredná, že si člověk nedokáže představit, že vůbec měla matku. Všemu, co je ošklivé nebo nešťastné, se říká krásné. A nikdo neví proč. Člověk dětství neunikne. Ulpívá na něm jako pach. Cítí ho i u jiných dětí a každé dětství si sebou nese vlastní pach. Ten svůj nikdo nezná a někdy se ho zmocní strach, že pach je horší než u ostatních. Můžete si povídat s jinou dívkou, jejíž dětství je cítit popelem a uhlím a ta najednou ustoupí o krok zpátky, protože ucítila strašný zápach vašeho dětství. Potají sledujeme dospělé, jejichž dětství v nich spočívá potrhané a proděravělé jako ošuntělá, moly, prožraná deka, na kterou se už zapomnělo a nikdo ji nepotřebuje. Nejde na nich poznat, že vůbec nějaké dětství měli a nikdo se jich neodváží zeptat, jak ho přežili, aniž jim ve tvářích zanechalo hluboké jizvy a šrámy. Vzbuzují podezření, že našli nějakou tajnou zkratku a vzali na sebe podobu dospělých už dlouho předtím, než nastal ten správný čas. Udělali to jednoho dne, když byli doma sami. Dětství jim jako 3 železné obruče obepínalo srdce stejně jako v pohádce bratří Grimmů o železné Jindřichovi. Já bych to tady ukončila. No. A možná, jestli teda k tomu můžu dočíst jenom kousíček, tak vlastně celé to dětství potom končí. Nebudu to číst úplně do konce, protože to nechci, když tak čtenáři, kteří to ještě nečetli, o ten závěr, který je hezký, ale potom tady vlastně k tomu, když uděláme takový kruh, který se uzavře, to web říká, jsem sama v pokoji svého dětství, kde kdysi bratr zatloukal hřebík do prkna, zatímco matka zpívala a otec si četl v zakázané knize, kterou jsem už spoustu let neviděla. Všechno, jako by to bylo vzdálené už celé věky a mně připadá, že jsem tehdy i přes bolestivý pocit, že dětství nemá konce, byla moc šťastná. A tak dále, a tak dále. Ten závěr toho dětství je skutečně hezký a poetický, takže tam je docela jako hezky vidět, jak vlastně si na to dětství celou dobu stěžuje, až dojde na jeho konec a zjistí, že vlastně to, co následuje, bude asi daleko nepříjemnější než to, co bylo dosud. My jsme už tady zmiňovali, že ta kniha by se možná dala zařadit do toho žánru, který teď okupuje všechna knihkupectví, a to je autofikce, ať už vezmeme Karla Ove Knausgårda, norského autora Mého boje, nebo třeba Annie Ernaux, současnou nositelku Nobelovy ceny za literaturu francouzskou, kterou také vydal nakladatelství Host, její roky patřily k té nejprodávanější knize nebo nejpopulárnější knize loňského roku. Tak možná i to bylo to štěstí, že se podařilo právě teď to Veditlevsen znovu objevit a vydat. Jaký ty máš názor na ty termíny autofikce, autobiografie a nakolik je kodenská trilogie spíš fikční nebo spíš biografická? Tohle to bude asi taky jedna z věcí, že se podařilo knihu vydat, že se vlastně svezla na této vlně. I když prý tehdy to nakladatelství Penguin hledalo vhodnou knihu od nějaké dánské autorky. Ono je hrozně těžké samozřejmě v těchto těch literaturách říkat, co všecko může být ještě autobiografie, a kde začíná autobiografie, kde končí autofikce a naopak. Dánský literární teoretik na to má pojem takzvaný doubled contract, jakože máte dvojitou smlouvu se čtenářem, kdy vy se musíte jakoby sám si zjistit, kde teda je ta pravda a kde už je fikce. Já si myslím, že to je prostě krásně románově napsaná, i když chvílemi stroze, ale chvílemi velice poeticky, autobiografie. A kdybych nějak tomu ještě jako doškatulkovat nějaký svůj termín, tak já zase uznávám literárního kritika Hanse Haugeho z Aarhusu, právě z tamní univerzity, který zase razí pojem nefikční fikce. Fictions free fiction. A tam je třeba takových 10 bodů, které by tato literatura měla splňovat, takzvané desatero. A kdybych tady měla, jsem si to vytiskla, přečíst nějaké body, které jako ta literatura splňuje, tak třeba nefikční próza je román, kde postavy jsou skutečnými osobami, mají vlastní jména, místa jsou skutečnými místy, spisovatel a vypravěč jsou identičtí,
Nefikční proza pojednává skoro vždy o spisovateli nebo o někomu, kdo se jim chce stát a stane se jim tím, že napíše román, což je úplně jako ikonické. Nefikční proza chce vždy něco odhalit, často něco sexuálního, což je taky jako velice typické. Nefikční proza překračuje sociální normy, což v té době, kdy to vepsala, tak to překročila mnoho norem tehdejších. V nefikční próze říká autor nebo autorka, co si myslí, což taky určitě, a tak přeskočím až nakonec. Nefikční próze je vlastně jako dlouhá báseň, což i tohleto vlastně to Uwe splňuje. A já teda vedle Karla Uwe Knauskoda mám ještě raději Tomase Espedála. Na jehož facebookovém profilu jsem viděla, že v březnu 22 taky si přečetl konečně vydanou korenskou trilogii a byl z ní úplně nadšený, takže myslím, že to prostě zapadá tady do té vlny a ať to zaškolitujeme jakkoliv, tak se to veze na tom a nikdy nemůžeme prostě říct, kde končí autobiografie, kdo začíná fikce. Každopádně je dobře, že tady ta vlna je a že díky ní to mohla vidět i v češtině a že se, myslím, docela i daří na českých knihkupectví, že to je vypadá to tak, no. Na hlavně, sociálních že ta sítích a je docela čtená, takže budeme... Mm. A že i ta audiokniha byla docela rychle. A že vlastně vyšla i docela rychle ta audiokniha. Tak máte ještě poslední možnost položit nějakou otázku Ladě, zatím tam žádnou nevidím, tak máte posledních pár minut a já se tě, Lado, ještě zeptám, odbočíme teď na chvilku od knihy, myslím, že jsme si ji představili, ale se nebudeme prozrazovat příliš čtenářům, protože ta tajemství, která se v té knize skrývají, jsou samozřejmě to, proč taky jeden z důvodů, proč tu knihu číst. A zeptal bych se tě na ty tvoje projekty propagace české literatury v Dánsku, jakým způsobem to probíhá, co konkrétně děláš a co už se podařilo. Děkuji za tu otázku, to jsem za ní ráda. Za to teda může opět ten zámeček překladatelský, takže pokud tady je nějaký překladatel, který se rozhoduje, jestli někdy někam vyjet, tak rozhodně to zkuste. Když jsem tam tehdy byla, už jsem byla asi třikrát, tak jsem se osmělila jít večer do salonku, kde nějaký zrovna překladatel si tam tiskl něco na kopírce a dali jsme se do řeči a zjistilo se, že chce být v budoucnu nakladatelem a pracovat s malými literaturami. Tak jsme se domluvili, že zkusíme něco jakoby vydat přeloženého v tandemu, což se úplně nedoporučuje, když překládáte do nerodného jazyka. Na druhou stranu v Dánsku ti bohemisté nejsou. Tam je jeden bohemista, skvělý Petr Bugge, ale má ještě práci na univerzitě a má toho hodně. Takže jsme zkusili Jáchyma Topola, který je otevřený všemu možnému. Tady ukážu, mám ty knihy tady, jak to vypadá. Přeložili jsme Chladnou zemí, což je taková jako docela útlá kniha. My jsme to schválně rozšířili, aby to vypadalo, že to je tlustší. Jáchym Topol nám dokonce přijel potom i do Kodaně na besedu, což bylo úplně úžasné. A potom teda jsme sáhli ještě po tady Egonu Hostovském, což už překládal jiný překladatel, kterého jsme chtěli zaučit. Doufám, že se nám to podaří i do budoucna. Jonas Suchánek, od něho jsme chtěli přeložit do češtiny tady do Dánska, ale bohužel jeho matka nesouhlasí s autofikcí tam použitou, protože tam tak je. No a to poslední, co jsme teďka udělali a na co jsme teda docela hrdý, je tady Václav Havel, jmenuje se to Václav Havel na kousky asi, ištěke. A je to teda oboustranná kniha, že tady jsme udělali antikódy, což jako antikódy se většinou moc nepřekládají, s tím byla docela legrace. A z druhé strany máme 3 aktovky, 3 dopisy Olze a 3 projevy státnické. A chtěli jsme to vlastně vydat k tomu výročí 10 let od smrti, ale nějak jsme to nestihli a vyšlo to až po vypuknutí války na Ukrajině, což vlastně tu knihu daleko víc aktualizovalo. I třeba ty prezidentské projevy, protože tam máme o budoucnosti naděje, což je samozřejmě atomovka v Hirošimě. Mimochodem je tam i to slovo naděje, to Havlovo, nebo tam je o moci, což taky prostě hnedka rezonuje daleko víc, než kdybychom to vydávali jen tak. No. Kdyby tady byl někdo mezi váma, kdo by věděl, jak tuhle tu knihu třeba představit i českým čtenářům, nebo to nějak propojit na světě knihy, bavili jsme se o tom, že bychom je pozvali k nám. Jsou otevřený právě takhle i jezdit a čerpat další literaturu. Myslím, že teďka mají v hledáčku ještě přeložit Klokta Dehet, aby pokračovali v Jáchymu Topolovi, i když jeho agent mi nejradši překládal samozřejmě Citlivého člověka, ale to je kniha, která není tak jednoduchá na překlad. No.
tak budu ráda určitě za nějaké nápady, jakým způsobem propojit dánský překlad Havla s tím, abychom to mohli přeložit i tady. No. Teda přeložit, představit i tady, pardon. Tak každopádně děkujeme nejenom za zprostředkovávání dánské literatury k nám, ale i naopak, že jsi osobou, která funguje obou straně, to je docela výjimečné, řekl bych, že většinou je to jenom jednosměrně do vlastního jazyka, ale je skvělé, že se dostává teda česká literatura, klasická i současná, do Dánska a další zemí. Určitě si pořiďte koreňskou trilogii, pokud jste tak ještě neudělali, ať už jako tištěnou knihu nebo jako audioknihu, a začtěte se do tady té dánské klasiky, která má stále co říct dnešnímu čtenáři, možná o to víc ještě, než kdybyste ji četli v té době, které vyšla. Já moc děkuji, Ladě, že jsi udělala čas dnes. Já také moc děkuji, že jsem se mohla zúčastnit a představit knihu, která určitě stojí za přečtení. A děkuji i vám, že jste se dneska dívali a budeme se na vás těšit zase v březnu. Dozvíte se o termín a téma na stránkách Skandinávského domu. Tak hezký večer. Hezký večer.